TV a vítam vás u dalšího let's play. GTAčko je to, před chvíli jsem natáčel Shadesem vidět a nahrál jsem. Jak vidíte, je tu s náma Bender. Jo, a jdeme hrát GTAčko, takže já si zachoruju chvilku s ním. Jo. Jinak multiplayer já se nebudu mít, protože mě nějak nefunguje, takže budete muset mě nějak stáhnout ten multiplayer. Já si pořád snažím, ale nejde to, takže já někdy to prostě zkusím. Natočím. Jak jdem hrát. Tak, pojďme si. Tam je to... Tak, no tak to už nás uvidí, asi pojďte, to je no. Já se nechám radši honit, než... Oh, je hodně. Ty, no. Radí mise. No, jo, no, tak zkusíme mise. Asi že se nechtějí dělat, ale uděláme. Že bys mohl hrát někdy natáčet i tady na tom počítači. Mise, místo o mě. Že bys natáčel, abych se díval jen. Mě některé úlohy prostě ne, mise nejdou. Je to klouže, oh. No tady to bylo tak. Strašně klouže tady ty, to jsou právě na ten... Bouračka. Ty. Co já kde se dají ty nějaký den strašný? Si beru nějaký lepší, ale to ještě jeden křvá. No třeba tady ten, nebo tam na to. Já nevím, co ne. Takže je takový pomalý. Jo. Ne. Ale policajní světa jsou divný. To u ty u lesejch. Takový svítí jedno a jedno takový svítí takový víc a jedno takový slabě tam jde vidět, že jo? Když to ještě nebyl. Tak, už pojedem. Já jsem tady už to hrál. Ty, hej. Jakže já už to nemůžu. Může to klikat, co se mi pořád klika. Já jsem mě... Můžu dávat cheaty, to je lepší, ale... Co jsem měl, jak jeli, tak jsem měl běhat a mnoho to zrazí. Dobrá. Jdeš za sebou jeden. Teď jde úplněm, jak to jde úplněm? Jo, bacha to, to dobře skáká trochu. Mám jí na ten skateboard. No to znám jen co. Ne, to je skateboard, tohle nemám nic. Já musím být, že tam to je. Já dám skateboard. Tak pomalu. Já už mě skrýpujou.
myškách jsou. No jo. To se moc daleko od myškom. A to je pak se nemožná ztratit. Ani co dělám mi neubylo. Nikoda. Pod? Co? Kde? Ale to asi skoro každý používá. Pojďme asi do USA. Do Ameriky. Do New Yorku. New York možná neznáte, já jsem tam už byl dávno. Já tomu tak říkám a určitě New York se takhle jmenuje. Si myslím. Já vám ukážu. Vrtulníkem. Jak moc ty, jako já takhle netáčím ani let's play, protože když jsem natáčel třeba ty vlogy i challenge, to budu natáčet, ale já prostě nevím, co mám natáčet. Let's play mě nejvíc baví a asi půjdu na Speedy LP, jako let's play. A nebo nějak tak, ale prostě možná nějak jinak, ale nevím, co budu asi natáčet ty let's play. Nějak ty vlogy moc ne, protože chápete, nevím, co mám natáčet, natočil jsem skoro 100, skoro 100 videí na kanál Syntexik a skoro 20 víc videí. Tomuhle říkám New York. Tomuhle, co je tady to okolo, to je New York město. Tak, jak všechny, budu hrát Hero Hero, Facebookový hry, všechno nám natočím, jen to přeje čas a než já to sestříhám, něco jsem sestříhal z dívíte se, proč jsem to udělal na stříhu tak krásný shake. No protože já jsem měl z těch 10-15 minutový, jsem měnčil na 5 minut. Protože jsem stříhal a ty nějaký ty trvalo, takže někdy natočím další shake. Takže nebo i filmu, prostě nějaký takovýhle videa budeme natačit toho, takže si těšte. Co střílíš po mně? Jo, už to tu vidí. Hmm.
Už asi skočíme do vody. Plaveme. Necháme se utopit, aby jsme... Jo, já budu asi muset jít na oběd. Tak a už zemřeme. Už jsme zemřeli, takže doufám, že se vám takový GTAčko krátký, jen takovej zopakování. Další hru třeba si zahráme na krátkou misi. Zatím je to první. Natočili jsme už další nějaký další GTAčko, ale... To je teplý. Díku. A neřvi. Takže se vám video líbilo, dejte like. Pokud vám nelíbilo, dejte dislike. Ale napište mi, proč dislike. A koment, jaký otázky, jaký hry by se mohli hrát já na počítači. Takže to bylo hodně dlouhý. A musím s váma loučit a zatím čus.